zaujatý. Tak běž dál, more, běž vedle. Ahoj. Ahoj, kamarádi. Pavel Protiva, vážně. Co jsi myslel to? Jsi tak strašně obvious, ty vole. Našli mi bramburky a to jsme teprve začali. Jak tam jsi, more? Bastard the God. Nejsi Albanian bastard. Už ne. Už jsem český bastard. Jsi gáďo. Raklo. Raklo, more. Strašný, když se slyším. Bliju. Škoda, že nejde. To by bylo cool.
sluchátka, ty demente postižený. Nice. Pořád tě neslyším. Řekni Ahoj. něco. Ahoj kamarádi. Ok, dám slyšet ten můj smích, vole. Cringe as fuck. Takže nejdřív, vole, vysíláš bez obrazu. Originál. Ten tě podkope. Proč by to dělal, kámo? Nevím. Zleva. Zprava. Není moc dobré. Tak, ty vole! Fuck yes! CZ, bitch. Moc hezký. Dělej, kámo, už to je jenom 2. Už to je jenom 2. Jestli bude, máš dva jakoby ty diváky. Koukej udělat Victory Royale. Dobrý nápad tohle. Nevím úplně. Tam je zóna, kámo. Scar. Opu. Ty vole, on vůbec nepočítal s tím, že budeš tam. Tak Ale netrefil. to bylo unlucky, ale ode mě. Zora. Bacha na... Ty pičo, bacha na Neboj, tohle, kámo. vole. Kokot. Musí jít za mnou. Ale je dobrý, kámo, s tím. Ani ne. Jo. Nám nepřijde mi. Bacha na ty hety. Nice. Podkopej téhle, no. Udělej mu stresy. Nábojů máš dost, jako... Ty vole! To jsi měl mít! Dojdou mu matro, podle mě, za chvilku. To by mohlo. Kde je? No. Ty pičo, kolik toho ještě má, ty vole? Dělej, než se vyhýluje do piče. Já nevím, kde je. Ten bude pořád tam. Rakeťák? Nebyl by. O 35, ty vole. Kamo. Zóna. Opravdu, víš, že ti podkope. Viděl jsi přímo, ty vole. To tě sestřelí. Stres. Máš high ground? Yes. Tak to nedomržej, kámo. Já si musím nechat ubrat, ale. Abych pak... To teda. Vidíš, jo? Myslím, že slyšel. Tady. On ti to podkop, kámo. Zóna. Ty pičo! Kámo, ty si fakt lame. 2 killy, kámo, nesestřelíš z high ground. Ukažte jasně, péra, čeho. pošlu kilo. Slow motion, bráč. Čo? Kolik měl životů? Ah, Co je, Marty, nemusíme ve Ty jsi stresu, kámo. špatnej, kámo! Jak špatnej, ty káre. špatnej, kámo! To nejde udělat. to byla Ivana, vole. Kdo psal co? Nevím, X Lukas. Tak to nevím. X, Lukas, X.
Ukažte péro a pošlu kilo. Ukaž péro. Má dostat bán. Mi za to nestojí. Fuck, man. Ty si zahrát. Já nevím, jak se hraje na klávesnici, kámo. No ale vole, čím stavíš a tak a všechny píčoviny kolem. Zeď. Schody. Podlaha. Střecha. Edit. Běžíš. Inventář. Trapka. Reload. Oprava. Kámo. Tady máš zbraně. Tady máš krumpáč. Ne, to by bylo na půl hodiny jenom ničení, ty vole. No jako je to To na úplně piču. nefiluju, ochu. Pak ten aim je nejhorší, vole, na tom. To je špatně, no. Máme půl. Proč jsem vole na datech? Ale dobrá hra, kdybych to neposlal na konci. Já jsem si chtěl vzít ten raketomet, vole. Mám si ten raketomet, tam to byl skár do píči. Pošli kilo a ukážu ti rejc. Zbych dostal taky bán do píči. Chápu, že na tebe někdo pořád kouká. Tak je to nechápu. Let's go, bitches. To bylo nejblíž, co jsi dostal k výhře za poslední dobou. A dostaneš. Už mám win. Vyvával. Teď ta hra bude stejná, akorát vyhraju. Jo. Podle mě můžeš v prvních 3 minutách. Tak já se někam schovám na 3 minuty. Pusy. Pičení, aby ty dali taktika. Týpek je u mě. Všechno jsem to říkal. Dvoře si otevřel ty? Jo. V budově ty vole, já vždycky jdu hned do nich, aby nemohli stihnout stavět. Ty koutek nebo co? Já mám jenom na blízko, kámo, já myslím, že ho jsem posunul. Je má časem. Bude schovaný tady někde. Potřebuji sem. Yes. Tam bude pod tím, že jo. Zatím schodem. Tamhle, jo. Co udělá? Nebude mít hodně. Nebude mít málo materiálu, ale zdrav. No jasně, nedám. Takže bacha mi nepřišel zleva. Dobrý. Ty než to tady dokončíš, tak on zdrhne. Jak jsem to říkal, no. Už tam nedá střecha, teda. Zeď. Nevím, ale udělej už něco. Může pryč. Není. Já to neslyším. Je po něm. To fakt. Asi jo. Jak jako. To je další. Do píči. Běž, ty krávo.
Ty jsi kokot. No konečně aspoň něco. A ještě jeden. Hej. Ber shieldy, vole. Dám si ty shieldy, ty big head. Ne. Wow. Chci si zavřít v hře aspoň. Ty pičo, to mě tak nebaví, dej to. Pij do píči, debile. Už tam matro, moc. Já nemám nabitý SMGčko, bitch. Unlucky. Pust někomu. Daj si to. Kde je nejvíc hustý prostředí? Jo. Jako kde je úplně nejvíc lidí, kde než chcípnu, udělám hodně killů. Ty to máš hodně sens. No. Nemá. No. Nemá. Na začátku skoč. Jo. To nejoblíbenější. Jsem na to mrtě zvědavý, kámo. Takže, poprvé co to hraju, ty vole, na kompu. Je to hodně, ne? Fuck off. Ale jako... Čím, je to cool, když je pak čím běžíš? Běžíš normálně. Aha. Já jsem si dal na to, abych tam musel ještě mačkat. What the fuck? Kolečkem nahoru. What the fuck is Kolečkem nahoru going on? edituješ, jak? Cože? Kolečkem nahoru edituješ. Hustý. Takže musíš zbraně buď 1, 2, 3, 4, 5. Jo. Ale tady máš tlačítka, 2, 3 a tady dole máš křížku. Co to vole dělá, vole? To musím držet? Ty píče, to je průser. To bude, kámo, strašně špatný, ty vole. Já jsem dal vodku, bude to nedám bez alkoholu. Čum na mě, vole. Jak skáču z toho, vole. OK. Tohle bude nejhorší na světě. Cože? Ještě jednou? V okenu? Ne, vole, vodku nechci, jebeti. Piče, já chcípnu. To bude rychleji dát. Píče, kámo, já jsem v hajzlu. Já mám jenom skurvenou snipu. Co ukáž, ne? Co s tím mám jako udělat teď, ty Tak si vole? běž pro něco jiného, ne? Ty pičo. Jdu dolů, vole. Čum na to, vole. Automaticky jsem... Cože? Dej kolečko nahoru. No. Však si řekl kolečko nahoru, vole. No dobrý, ale vole to edituje. Piču, čím to otvírám, vole? Musíš držet kolečko. Cože? Jo, aha, I see. Sbíráš kolečkem, jo. Kámo, ty to máš fakt divně nastavený. Proč? Nevím. Čum na mě, vole, já nemůžu trefit ani tu skurvenou... Tady máš tlačítka, kámo. Ale já to neumím tlačítkama, brátko. Tak musíš jenom dolů, no. Já jdu, vole. Já tam naběhnu. Snaž se moc nezvedat meč. Proč? Protože ti to daje na přesnost. Někdo je nahoře, kámo. Tak
A free kill. Nedáme na kolečko. Jsem Máš high to level. první tlačítko na myši. Tady. Dobrý. Jsem tam. Kámo, někdo je pode mnou. Vevnitř bude, no. A já nevím ani, jak se sundává, vole, to. Ale počkej, nemůžu, vole, frajer jde za mnou. Vidíš ho někde? Tam je. Pič. Co to je? Frajer mě dostane ze zadu, vole. Nedrž to, ať si to nabije. Ten mi tam dal trepu, vole. Tam běhni, ať tě zabije. Ne. To si děláš prdel! Kolik mu zbylo, kámo? Taky nosňák. No, ale to nebyl špatný. Kde máš ten, vole? Kolik mu zbylo? Třeba spík teď. Jo. To si děláš prdel? Ty krávo, to je špatný, kámo. To bylo fakt špatný. Ale naučil jsem se jedničku a dvojku. Tady máš dvojku, tady máš trojku. Dobře, a proč, vole, Ečkem dělám co teda? Schody. Cože? Schody nebo Z. Jedině do Z. Takže Ečko nemám čekat vůbec. Jsou schody. Čím beru zbraně? Kolečko myši. Kolečko myš. Máš myši. Tohle jo. Máš. OK. Dám si ještě jednu hru. Doufám, že ti ten týpek nezdrhne dřív, než to dohraje, vole. Stejně my jsme to jsme vole. Cože? Stejně my jsme to sešli. Teď budu mít 2 lidi. Chceš na to koukat? Dej sobě nějaký donate. Nemám, vole. Nemůžu si dát do nejvíčeho. What the fuck? Jak tohle vždycky sundám, by the way? Tím, že máš tohle na kompáč. Nebo na Jo. číslo. Proč to nic nedělá, ty vole? Jak mi to dělá? Nic nevadí. To je dvojka a trojka. Proč to je aim, ty kaka? Cože? To je aim. Máte. Já vím, vole. To se naučím, vole, za chvíli. Utáhnu jsem to letadku. Tak proč to piješ, vole? Kde bude lidi? Kde budou lidi? Tady? Máš tam 2 lidi. Je to jsem já. To seš ty? Počkej, to se počítá. Kámo. Zase tady, ty vole. 92 sledujících, ještě jenom kilo. Tak udělám na děkovačku. To je v hajzlu. To je si hodně lidí, ne? Já absolutně netuším, kam mám spadnout, abych měl nějaký zbraně, vole. RIP. RIP. OK. I'm fucked up, kámo. Jsem v hajzlu. To je sráč. Ty pičo. Pussy ass nigga. Nemáš joystick? Fakt nemáš joystick? To měl být Nevím. Jdu poslední, vole. Jdu ti udělat zkazit trochu ještě to. to ti budu. To je burská. Jsem, kámo, už víme, proč se proti vám nikdy nevrátil, vole. Se vrátil už. Jo? Vydal škálku ze skydem a řezníky. No. Ale řezníky pak krajší.
Aha. Když ho to nebylo, se ne. Slow motion reakce. Já potřebuji něco postavit, vole. Potřebuji pro matro. To se automaticky sbírá? Od kdy? No jsem to. Ty vole, to docela cheatuješ, hochu, ale... Nevím. Že mě nebaví mačka to tolik na myší. Gang. Za 250 je dobrý. Já třeba ze Snapou hrál vůbec na minka. Co? Já padnu. Jebu, vole. Tam nechám. Je tady nějaký loot? Jo, je. Tady- Na piču hlavně. Na piču co? Dopadáš na piču, že budeš padat hodinu. To je jedno. Já tady chci, vole, aspoň jednu zbraň, než spadnu kamkoliv. Absolutně nikde nic nevidím. Musíš do baráku. Pič. Musíš brát tam. To je jedno. Myslím, že to je bot, podle mě kámo. Drž hubu, vole, nech mi, Ale fakt, nech mi jako ten dobrý, kill. ale- Nech mi ten kill, drž píču. Fuck. Mám kill, vyhrál jsem. A proč je tam bot 724, vole? Debíla, fuck. Kámo, já jsem špatný na tom počítači, ty vole. Já zkusím dobrý, vidíš. Náhodou. 100 kilů, vole, za hru. Teď to chci umět. To je easy, vole. Umíš to? Chodit s tím. Cože? A chodit s tím. Tam je zrcadlo, co? To bylo ono, kámo. Víš. Let's go, boys. Co máš ještě za hry? Ráz. The Sims. Semíky, vole. Kamo, já jsem fakt nečekal, že když sem přijdu, tak budem dělat tohle. Co? Tohle. A co jsi čekal? Já nevím, že budem kalit. Třeba. Jak normální lidi v pátek večer. To jo. Tak tam je whisky, jestli chceš. Cože? Whisky tam je, jestli chceš. To fakt. Pomeranč bychom možná taky měli. A skořice tam je taky. Zabil jsem ho krumpáčem. Neuvěřitelný. Ale myslím dobré, jak se. Ty čuráku. What the fuck? Já bych chtěl klávesnici jenom takhle, kámo. Jenom tohle. To se dělá na Ty- PlayStation, já vím. že? Ty vole, jak bylo bych se učil. No, klávesnice. Wow. Do píči. Že by? Spad tam, ne? Nevím. Jo. Jo. Zabil jsem ho. Můžu vidět? Nevím, ale nespěch tým. Nečekal. Pěkný move. Velice nice move. Buzerantík. Keby mě nechal. Už se mi dlouho nestalo, že bych tam našel kámoše, kámo. Co? Že se mi dlouho nestalo, že bych tam potkal někoho, kdo by mě nechtěl zabít a hráli jsme spolu. Nechápu. Prostě jdeš za týpkem a on třeba nemá zbraň. Teď tam stojí, teď tam s ním flexíš, tancuješ s ním, vole, dáš mu zbraň a pak běžíte proti jednomu spolu. Zabijte ostatní hráče. To už se teď ale neděje, to bylo v sezóně 2-3, ne? Jo, také na začátku to bylo. Já jsem to zažil tak 3krát.
Vždycky mě vyjebali, když jsem hodil zbraň. Zabili tě. Věřil jsem jim. Tenhle paneček miluji, kámo. Rock Paper Scissors. Piče, to mám tolik, ty vole. Hej, ten jde bomba. Tak kam? Tilted. Nemáme. To je tohle, jakoby. Asi. No. Bohýra jméno do píči nějak. Nějaký věci, spíš ne. Už se ti někdy stalo, že jsi masturboval a zapomněl si vypnout stream? Ne, naštěstí ne. Protože jak koukám, ty zapomínáš zapnout hru, mikrofon, no. A jako zapnul jsem třeba, zapomněl jsem zapnout stream a dělal jsem prostě píču z toho kompu. Ale někdy jsem nestalo, že bych honil. A pak když si to uvědomíš, to je bomba, kámo. Když tady prostě mluvíš píčoviny celou dobu. Protože je to herní počítač, že v něj moc her nemáš. Hraju jenom Fortnite, bo. Epic Shows. Ne. To je pohodě. Proč? To je blbeče. Mně to nešlo postavit, vole. Jsem ti to skurvil. Jsi mi to rozbil, vole. Jo. Co mám dělat? Já nevím. Třeba nějaký hry, jestli to mám. Jo. Budeme tam diváka, ale... Budeme reagovat na videa, kámo. A teď tam nikdo není, tak čemu? Jen tak, třeba se někdo přidá. Krystalky. Pak tam COčko. CSko teda. Ty vole, jo. Nebo Strašně GTAčko. dlouho jsem nehrál, kámo, Counter. Chceš zahrát? Mhm. Ale Goučko, jo. Asi jo. Ne, 1.6. Cože? Ne, 1.6. Nevím. To je novinka. To zvládnu. Přežiju všechno. Když... No, zapojím domů. Beč. Hej bráško, jestli mě sleduješ, tak mi to napiš do komentářů. Na mě to bude taky nějaký bod. Týna, vole, vedle. Kamu. That's sad. Aspoň kdyby ona koukala. Ale nikdo. Škoda, že nevidím, kdo tam je, vole. Co tam je za píča? Píču sáka. To, Půl jedný ráno je tady v More. když tam není vidět, tak to není z Twitche, ne? Nebo? Je to z Twitche. Ale nevidím jakoby jméno. To je blbý, to by bylo dobrý. Bych mu nadával. Jseš to ty, Ivano? Hej, kdo? Kámo, podle mě to holka nebude, protože jaká holka by koukala na to, že dva týpci hrajou Fortnite. Takže Pepo, jestli to seš ty, tak právě tebe zdravím. Aha, ten jeden člověk tady drží dlouhou dobu. Je- tak se mu je to přiznej. frajer. Přiznej se. Jsem gay. Gábor. Co Jo, to je? zaslouží si Neznám, to. kámo. Zaslouží si to jeden viewer, ty vole. A už je tady docela dlouho. Jsem Patrik Gábor, bráško, doufám, že tě to zajímá. Je to Patrik Gábor. Když se ho neznáš, tak to vůbec nevadí.
Jo. Blanky tam mám. Saska není můžeme moc dát. dobrý. Je dobrý. Bych to udělal líp. Jasně. To je můj videoklip. A to je video, jak by přímo toho. Ale tak počkej, teď sluchátka nepotřebuješ, ale. A co si to špánil teď? Dveří nebo To pan Gimbore. tomu si to asi trochu vrátí. Counter? Kolik čas tři bonus? Ne, ale skillní, ale To. co to znamená? Jo. Ano, Dejte to jako ten Fortnite. Že spadneš na mouku a tři. jo. Ještě se tam víme. Jo, teď pad. Kompetitivní je, že máš jeden život, deathmatch máš 5 nekonečně. Kde je tu zónu smrti? Ty Battle Royale jsou super. Ale zkoušel jsem Playground. Ne, Já taky nevypadá to strašně. kde? Co? Jaký playground? No Playground, no. No, Fortnite. Ne, normálně ta hra Playground. Jak se jmenuje ta hra, to nestaví, že vole. PUBG, vole. Jo, PUBG! No to je ne. Jo, to je PUBG. Počkej, Ale to je playground. já jsem vole. Já nevím, jak to jmenuje přesně. Ale to je playground. To taky. No tak vidíš, vole. Jako ty. Jak se jmenuje ta druhý text, vole, to se nemá. To mě nebaví. Zkoušel jsi? Vůbec. Já to možná... Jak to má? Já jsem viděl jakoby nějaký vácko, ale Ne, já to zkoušel jsem smazal. tak nevím, to bylo. Jako no, jako by na tom PSku to šlo. Ale klidně přepadni, nech to na rukavu. Zabrat. Jo, spojence vrážka, kamoše. Robert Gary. Hej, gay. Tak tam ale bacha byla spatí někdo zprava. A to je jenom zahřívací kolo. Fakt. Mě tady se že nezaměří, že se nedá zaměřovat. Já jsem A neslyším půjďka, kde je. Fakt. Kde je to? tam, tak to Ale mám tady týpka furt. Já jsem chtěl vzít krumpáč do roky do píče. Hey Larry, do you hear me? On je Larry nebo Gary? Gary, vole. Gary. Garix. Zabij někoho. Tady je týpek. Kámo, ty jsi špatný. Já jsem mega špatný teď těch hrách. Proto nehraju střílečky, protože je moje aim ty piče. Where do you wanna go? Pojď sem. Co si mám vzít? Brnění. To je debil, proč jdeš sem, ty káre? Ty jsi debílek. Doufám, že chcípneš hned. Debile, prostě Gerix, more. A mám pocit, že všichni jdou od sebe nějak. Ne, všichni jsou takhle spolu 2. A my, každý na druhou půlku. To jako fakt musíš hledat správně. Já tě neslyším, co? Mě neslyšíš? Ne, mám to moc nahlas. Dej sem. Ne? Jak se to sbírá, vole? Mám to. Jak jsi to sebral? Já mám C4 jako jo, teďka. Momentálně. Au, jsem se rozbil. Nice. Blok. Tam je týpek. On má štít.
Půjdeme do zad, kámo, další. Tvůj aim je fakt špatný. Není, ale když máš štít, vole, co mám dělat? Proceed to safety. The first wave of missiles are incoming. Kde, vole? Aha, já budu rád ještě. Tak to je cool, ale nebudu mít zatraně určitě. Super, díky. Jak se to kupuje? A ty máš tolik peněz? Jo, Kde? už nemám, ale tady měl jsem. Kde je ten dron vyjebanej? Přines mi tu zbraň! More, natěžím si makro zatím. Už je tady, gáčo. Házej, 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 házej. Tak zůstaň na místě, vole. Ale tam je dron. Když ho zničím, myslíš, že to dostanu? WTF? Ale nějaký postižený, věď už. Já nemám náboje, ale teďko. Tam je týpek. Jdu ho vyjebat. Neschovává se tady do stromu? Schovává. Ne, to je automatická turefa. Do piči. Dá se nějak sprintovat. No, myslím, že ne. Do something. Já nevím, co mám dělat, když nevím, kdy co je. Robert Jerry zemřel. Hele, love. Děkujem za $50. Oh shit, tady se pálí zem. To je zóna asi, co? Tady jsem byl už, sakra. Co je s by nemělo dělat? To je šupa hra. Fakt, miluju to. Ti vysadím jak dveře, ty kokot. Ale love, mě vydělat cestičku, aby mě nabejtil, more, a... Amu. Ty sem, díky. Tady budou věci. Ouš. Dobré. Zase chcípnu ten čurák. Ty kriple, more, a ještě najdu ty debile, tě zabiju sám. To je špatný, ty vole. Aha. Si můžu úplně do prázdna, vole. Teď jsem mu střelil, kámo. What the fuck? Tam jsou dva? Píči, to je kokotina. Hej brášku, slyšíš mě? Jo, je tam strašně moc těch hackerů, kámo. Co? Jsem hrál jednou, vole, byl jsem druhej, ty píčo, a týpek mi dal hlavu přes zeď. To bylo unlucky, to co? Kam jdu? Sem. Jak to tam projde do píči? Můžeš si kopit ještě něco? Be on the lookout for incoming supplies. Běž tam. Drop, máš tam drop. Tady jsou zbraně.
nevím, co je lepší, vole, jestli berety nebo asi ne. Jo, tohle je normální pistolka, to na pič. Hoří tu zem, kurva. Už to nedělá nějaký zvuky, když tam je ta truhla. Když si to stihnu. Fuj, jak to dělá zvuky, kámo. Já třeba vůbec nechápu, že ten frajer pořád kouká. To je podle mě, vole, šel spát a nechal to zapít, aby si měl dobrý den. I'm coming, bro! I'm coming! What are you doing here? To je nějaký noob, kámo, já nechci hrát s takýma kokotama. Ty taky jsi dobrý. Já to jde poprvé, vole, o ne. Kde vezmu? Aha. Já to mám propák vlastně. Daj mi love, daj nám jedlo, daj nám pít. To nedostřelí asi. Daj také love, jsem dostal. To asi není úplně chyt. Hejt. Daj mi love! Kolko peňažky? Kolko? Jsem takovýhle věcí měl, kámo. A peníze mám. Tady je drop, ne? Oh shit. Oh shit. Ty to je drop, nebo co? To bude asi ono. Jo. Kam mám jít jako do vody? Tam. To je ono. Co? Musíš blíž, proč ty náboje? Tak to je docela unlucky, řekl bych. No tak když to do ní pálíš, vole. Běž tam, vole, nebuď pusy. To je docela malá zóna, ne? Řekl bych. To mě nebaví. 6. místo, dík. To mě nebaví. Řekni mi, jak se to hraje. Vydáš Ečkem. No? Točíš se vidět. OK, stlumí trochu hudbu. Dobrý. Cože? Já zase. This is some gang shit now. Jak mátíš do těch věcí, by the way? Odkud? Drž piču, vole. Doš to mi náboje. What the fuck do I now, vole. Chceš mi němu.
Kde jsem? Nebo radši ne, nemám. Jak měním vole na ruce? I see. Co je tohle vole? Jak se jmenuje? To buka. Ty pičo. Mám 5 životů. Těm začítací kolo. Já vím, proto jsem se zabil co nejrychleji to šlo. Jdu do něj, pičo, jdu do něj. Kde je ten pusy nigga? Jeden down. Kde je ten druhý? Nevím, to najdi ho nebo nejde on tebe. Ečkem sbírám si říkal? Mhm. Co je tohle? Kam si, že tam můžeš jít. Pandáko, jídle, výbušnina. Gang shit. Kam padám do piči, vole. Já si na druhou stranu. Aha. Dík za nic, ty vole. Jak, vole? Nemáš zbraňka, ale nemůžeš si doplňovat. Piče, vole. Jdi tam dolů, páži. Jak to sundám? Můžu si něco koupit? Ne. Co? Bo. Dej sem. Jak to sundám? Takto. Jo, takto, ok. A on mi to dá dronem? Vezli ti to. The first wave of missiles are about to be fired. No dobře, vole, ale já chci svůj dron. Nepříjemný, viď? Zelou prdeličku podle zela. Aha. Pěkný, vole. Ano, píčo. Nevím, jdu si proto. Co to kurva je? A drož. Jak to nabírám? Tak kde mám ten dron? Tak přivez ti to. Neslyšel jsi vzrušení? Slyšel. Přivez nám. A nevím, že ti to na tom mostě do černý tam bylo. Já to seru, já jdu do něj, vole, už. On jde asi za mnou, nebo ne? Cípnu ti káme. Jebe. Tak vole, ty kokot. Jsem lovatý. Já jsem měl na Já fakt potřebuji někoho killnout. Ten je se mnou. OK. Zabij. To nebudu zabíjet, vole. Come on, ne. Já jdu zabíjet někoho jinýho. Zabij ho, dostanu má. Má dobrou zbraň, no. To bude. Musíš obětovat nejzlepší stránky týmu. Tam je týka. I don't give a fuck, co ty prachy. Tady jsem berety. Už teď mám víc killů než ty vole. No tak jeden ty odmatáš. Fakt. Piči. Jsem ani nevěděl, že tady něco je, ty vole. To bude profík nějakej, ty vole. Ten asi ví tu. Ježiš, kam až jdeš, ty vole. Není tam někdo.
Do seru, já se chci dostat ven. No, kámo. Čumka mě dostalo, vole. Už nejde bílek, neumí ani chodit. Co dělá, vole? Už mi leze do podlohy. Mám hodně peněz, kámo. Při další hře si koupím memko. Nebo něco takového. No jasně, vole. Piči, vole. Aj. Zeka, chill, Zeka, chill. Oh man, you're noob. Kámo, on mi říkal, jaký jsem noob. To jo. Jo. Ty píče. Ty byla. Teď už mám spekej. To bylo špatný, ty vole, tak půl hodiny tam hledáme, vole, někoho. Chápeš to? Cože? No, jsme něco dělali. Jak to stalo dostal to? Ještě jednou. Let's roll. Oh man, noob man. Slyšel mě? Asi já nevím. Jestli mám já nevím, jestli mám nastavené jako ten. Doufám, že Já ne. myslím, na. Mně se vybil telefon. Mám druhé DG. Ale pořád pěkně, ale to je hodně, ale... Já budu hledám s tom bude zábavný. Chápeš, že mě někdo řekne, že jsem noob? Co? To zcela chápu, kámo. Trž píču, vole. Co za dva? Ty rusky? Ale buď nejmě teď, more. Rusky ty? Slyším ho. Doufám, že máš vypnutý. Co za dva? Ty rusky? Jo, počkej. Tak, promluv. 1, 2. Takhle, 1, 2, 3. slyši. 1, 2, 3. Máš vypnutý? Go fuck yourself, you son of a bitch, you are fucking bitch. Jsi kokot, kámo. Ty dostanu bad do píči do píč. Chce? Chci tu zbraň, vole. Když chcem, když je povídáš předem, jo. Знаешь, что ты русский? Ты ржал, когда говорил. Oh man, you're noob, man. Mrtko. Řekni, že všichni na bada. Ну ты русский или нет, скажи. Napadlo. To je on? To je jeho hlas. Jo, kámo. To je jaký gay, ne? Má tak 10 let. To je jeho hlas. Takže mě totálně rozseká. Píči, nemám zbraň, vole. No pusť. Hlavně, že mám love, ty vole. Píči. Ты где нужен?
samé lole, ty kokot. Kámo. Jak si koupím? Bčko a tohle. Běž někam ven. Дай так 9 тебе, если хочешь. Mind. Wave 1 firing is about to commence. Jak to mám udělat, vole? Tady je, tady je. Drž piču. Co? Já jsem zdal, že jsem tě slyšel pičovat. Где я тебе дробаш дам? Ty vole, on má takovouhle ganu. Держи. Ty vole, on mi to fakt dal. Kámo. Thank you, my pussy. Не за что. Něco jako nězy. Патроны тебе нужны на дробаш? Патроны тебе нужны на дробаш? To je Polák, vole. Jo? To Polák! Drž hubu, ty vole, děláš mi. Где патроны, Беди? Patrony nebo to. To asi úplně nepůjde, no. Kámo, já chci killy. Hovno. Kámo, to je nějaký profík, ty vole. Bacha, to lokne. Jsem na profík, kámo. Убегай, убегай, убегай. Půjde jeden, ale originál, dej X to. Pěkný se. Byl jsem už monitorem, ty čuráku. Už jsi zabil kámoš? Jo, já vím, do piči. Proč? Ты возродишься или нет? Jsem nestihl, vole. Proč tě zabil? Kvůli tomu granátu. Kde jsem, vole? Ne, To už nehraju. já nevím, možná ti to nevěděl. To byla nuda, ty vole. Jak to můžu lívnout? Jestli tam je nejmol, vole, když tak. Jak to je? Ano, Cože jsi říkal? jestli tam je nejmol. Deathmatch? Přesně, jo. Dust 2, kámo. Hochu, sleduj. Sleduj teď. Ukážu ti nejlepšího hráče CSK na světě, vole. Let's roll. Škoda. Před chvilku jsi tady měl 2 diváky, by the way. Jo. 0-1, 0-1. Kamo, já jdu za... Wow. Ty vole, to je fakt úplně... Si děláš prděl, ne, vole? Ne, tě, ale tak může jít. Čím to... On má snipu, ten sráč. Což je, kámo. Lolaha, vole. Aha.
Příště budu rychlejší, vole. Viděl jsi, kolik jsem do toho na něj našel, kámo, než umřel? Co to mělo být, ty vole? Tady si prostřel pod píču skoro. To je příšerný, kámo. Co je příšerný? Jsem to do nich naházel, vole, 3 prdele, vole, a stejně to. Netrefil to červený, ty trefí. Ty vole, oni jsou tam 2, vole. Jednou ran. Oni mají snipy? Fajn, dobře, vole. Jak? Tohle? S AVPčkem vysráčky, no. Kde je to, vole, kde měří? Když jste tam měl nespísaný, že to máš roznoze. I see. Chápu. Zabij tu slepičku. Co? Slepici zabij. To bylo blbý. Můžu si koupit víc zbraní najednou? Ne. Nevím. Si pistolku. Sprintuješ nějak, ty vole? No tak, to musí jít do píči. S tou snipou budeš pomalejší, podle mě. Pracujeme dvojku. A dost, vole. Může mít třeba... Proč tady všichni, vole, snipí? Už chápu. Z těchto buzerantů. Nebyl tady náhodou před vteřinou, vole. Na zmrde. Kde mám tu brokovnici? Wow, what the fuck? Tu do píči, vole. Můžu se nějak udělat vyhýlovat? Ne. Hry. Kamo, jak střílí přes zeď? Proč mě bodá, vole? Buzerant. Jsi rychlejší, když se máš stranu. Můžeš Xkem. Swag, vole. Vidíš, jsem v tom docela dobrý, vole. Další down. What the fuck? Dobře. Jdu na zmrda, kámo. Chci zblízka zabíjet. Proč uhýbá tak pomalu, ty vole? Ty vole, kolik jich tady je? Tady jsou, že jo? Byli tady, ne? Takovou vostudu. Dělej. Buzerant. Tam si zbyl toho mančka rozstát.
Ale na dálku nic nelezlo. To zabilo. Jsem v jedný ráži, more. A musel mu zbýt fest málo. Easy. Uhni! Tak je B, vole. Jsou mrtví, jo. Jsem to chtěl dát no-scopem, ty vole. To je docela sranda. Jo, to jde. Co blbené, ty vole. Kámo, ten tady, vole. Fuck. Měl jsem 2 killy za sebou. Moc to. Skoro. Jo, jsem před poslední. Jo. Už tam nemáme žádný diváky, tak to můžeš rovnou vypnout.